Čau lidi, v dnešním díle Zeptej se Filipa se podíváme kritickým okem na video, který jsem sám sestříhal a myslel jsem si v době, když jsem ho stříhal, že je jako nejlepší moje práce, jako je to stará práce, tak 3 dny od tohohle videa. A říkal jsem si, dobrý, postnu to. A potom jsem získal zpětnou vazbu a sám jsem se nad tím zamyslel, že to není až tak dobře sestříhaný a už vůbec tam nejsou dobře udělaný ty texty a tak dále. Podíváme se dneska kritickým okem, jak vy byste mohli o videu přemýšlet taky, o tom propagačním a jak vlastně tou nejkratší cestou byste se měli dostat k tomu výsledku. Sledujte dál, Zeptej se Filipa. Tak jo, dneska se teda mrkneme na videjko, já ho tady budu promítat vedle sebe, dívám se tady dolů na notebook, kde si to budu pouštět, aby jsme se teda jako všichni mohli ve stejnou chvíli dívat na to stejný a já to mohl komentovat. Takže nejdřív se podíváme na celý tenhle shot, ten bude trvat asi 57 sekund, takže pojďme se nejdřív podívat na celek a potom si to pustíme ještě jednou znovu a budu zastavovat u různých pasáží, ke kterým mám komentář. Tak pojďme na to. Čau lidi, já vás vítám na mojí stránce Začni s Filipem a tady si můžete přečíst takovej text krásný, který jsem pro vás napsal, ale samozřejmě můžete napsat i e-mail, anebo se mnou skontaktovat třeba přes Facebook. To mi trvalo dlouho, se snažíte docela, třeba jenom prodat dával víc produktů, co se snažíte všichni, že jo? Hlavně potřebujeme nahnat klienty, jako nahnat, jako to je jaký stádo, nebo... S Filipem to zvládneš. Pokud budete mít nějaký zajímavý podnět, jak třeba něco zlepšit, nebo pokud máte nějaký téma do marketingové show, které bych měl rozebrat, tak mi to taky napište. Třeba dojdete i na nějaké moje školení, které pro vás připravu. Všechno najdete pod videem v komentáři, anebo tady na této stránce. Tak jo, mějte se zatím, čau. Tak jo, máme to teda za sebou, krásný videjko, takový jako, že si řeknete ty jo, dobrý střihy třeba, jo, někdo řekne, jako zajímavě to udělal, je to taky kreativní, ale pojďme teda teďka tu kritiku hodit na sebe, jo, protože koho lepšího můžete kritizovat než sami sebe, když jste nejlepší, je? Takže jdeme na to, jo, já si srandu samozřejmě. Čau lidi, já vás vítám na mojí stránce Začni s Filipem. Takže první věc, která je tam špatně. Čau lidi, já vás vítám na své stránce Začni s Filipem. Sice jako super, ale na druhou stranu já jsem první, co jsem uvažoval, kde to budu publikovat to video, tak jsem si říkal, jo, dám to na stránku zsfc.cz/ Začni s Filipem. Jenomže Začni s Filipem má taky ty první 3 písmenka stejně jako moje značka Zeptej se Filipa. A teďka je tam ten hlavní motiv toho, že já si tam jako jdu proti svojí značce vlastně, jo, já najednou tu značku měním, nahoře si jede vlastně jakýsi jiný logo, Začni s Filipem a já teď nevím jako na čem jsem. A ten člověk mi tam, ten Filip mi tam říká, vítejte na mé stránce, a teď jako to je nějaká stránka, protože já se na to video třeba podívám z Facebook reklamy a já nejsem na žádné stránce Začni s Filipem, že jo. Takže tohle video by se hodilo maximálně pouze embedovat na tu stránku, na to URL, do toho blogu, jo, na tu stránku Začni s Filipem, kde potom jako jsou nějaký texty a tak dále a další věci. To je jenom, ale na druhou stranu, proč tam dávám to logo před jako ten nápis Začni s Filipem, jo? Je to prostě jakýsi mix a dole je vlastně Zeptej se Filipa normálně klasický moje logo. Takže tohle je první věc, první chyba, prostě zbytečná vyhrávka s grafikou a naloumení vlastně toho brandu, jako otázka, jako čemu to jako pomůže, že jo. Tady si pamatuju u tady tohle, u té části, já jsem nahoře nejdřív měl URL, což bylo lepší o něco, a potom jsem to přepsal, takže jsem mi to přepsal na tom začátku. Tak nic, jdem dan další pasáž. A tady si můžete přečíst takovej text krásný, který jsem pro vás napsal. Tak tady si můžete přečíst takovej text krásný, který jsem tady napsal, jo. Tak tam vlastně první moje myšlenka byla, že já vlastně jsem v tom videu a já když takhle ukážu na stranu, tak to video jakoby hodím na pravou stranu a vlevo bude nějaký ten text na té stránce, že jo. Takže já když ukážu, tady máte nějaký text. No a potom mě napadlo z nějakého důvodu, že si tam hodím vtipnou věc, jakože aka vtipnou,
sem vložte motivační bullshit. Nejdřív jsem si říkal, napíšu tam nějaký citát, jako něco jako dneska ti to sluší, nebo dneska to dokážeš, nebo dneska je tvůj den. A pak jsem si řekl, a ne, hodím tam motivační bullshit, protože mě moji fanoušci na Facebooku kritizovali, že tam dávám, že jsem tam někdy dal prostě motivační nějaký citát a všichni hned se pobouřeně jako proč tady dáváš na Zeptej se Filipa motivační citáty, to nikoho nezajímá, proč to tady jako děláš na nějakých stránkách, které právě jsou ty nekvalitní, a říkám správně, díky. No a teďka jsem tam hodil, jsem vložil motivační bullshit. Není to profesionální. Z jednoho důvodu. Pro moje fanoušky OK. Oni ví, že jsem třeba vtipnej, že někdy dělám nějaký úlet, jako aby to bylo trošku vtipný. Někdy se to nepodaří, že? Většinou. Ale teďka, když se podíváte, tak si řeknete, jako úplně nový fanoušek, nebo fanoušek, úplně nový divák, který mě nezná, a samozřejmě to je pro ty lidi, kteří mě úplně až tak neznají, nebo i pro ty ostatní, ale většina lidí mě nebude znát, tak když uvidí, jo, jsem vlastně motivační bullshit. O čem to teď je? Je to teda jako nějaká jako televariete, nebo prostě je to nějaká profesionální nabídka k tomu, aby se, a nebo je to prostě nějaká pozvánka k tomu, aby se člověk mohl podívat na nějaký videa, které ho vzdělají a pobaví, jo? A i z toho to není jasný prostě, jo? Takže úplně zbytečná informace, nemá to tam co dělat, je to tam jakýsi navíc, jo? Mimochodem, ten střih je tam na tak krátkou dobu a tam se ještě podíváme na různý pasáže, které jsou tam hodně, hodně, hodně krátko. Krátko zobrazené. Ale samozřejmě můžete napsat i e-mail, anebo se se mnou skontaktovat třeba přes Facebook. No, všimáte si, jak rychle tam prokliklo ten Facebook, všimněte si, co tam je vůbec napsaný. To jsme dávali s Georgem dohromady asi 20 minut, aby jsme vyzkoumali ten text a já to tam pak nechám vyjet takhle rychle a rychle to zmizne. Moje myšlenka byla taková, není to tak důležitý, to tam jenom nechám vyjet, jakože to tam jakoby podvědomě člověk vidí, že jo, jasně, Facebookový okno, dobrý. No, ale zase na druhou stranu, proč, když je to tam tak rychle, tak proč to tam vůbec je, že jo? A můžete mi napsat, jak tam vyjede ten e-mail, tak najednou se tam začnou prostě motat nějaký grafiky. Ono to sice vypadá hezky na čančeně, ale všimněte si, já na začátku říkám jednu větu, na začátku, tady jsem pro vás napsal nějaký hezký text a tam vyjede ten motivační bullshit a pak řeknu, můžete mi napsat na můj e-mail, jo, zase jakoby duplikuju dvě věci, je to takový složitě na pochopení. Něco napsal a teď můžete mi napsat a teď vlastně já neříkám, proč byste mi měli napsat. To tam teda jako na konci, tam je uprostřed teda, tam je o tom tématu pro tu show, to je dobrý, to školení, to je taky dobrý, uvidíme dál, jo. Ale tohle zrovna konkrétně, jo, můžete mi napsat, jak kdyby jsem chtěl vysypat všechno za minutu. Říct všechno za minutu. Jdeme dál. Se snažíte třeba jenom prodat víc produktů, co se snažíte všichni, že jo? A hlavně potřebujeme nahnat klienty, jako nahnat, jako to je jaký stádo, nebo... S Filipem to zvládneš. No a teďka jako snažíte se jenom prodat produkty, že jo? To chcete asi všichni, že jo? Tak tady je taková hra na jasnovidce. A je tam teda jako dobrý teda vstup, co já si teda furt myslím, že to je dobrý, že jsem tam vzal z prvního videa, co jsem dělal 2015, ke konci roku. Takový to první video, co jsme natáčili tady s Karlem, jak tam sedím na židli, že jo, to jsem... A to bylo ještě dobrý video, protože tam ještě jakoby nejsem takový roztržitý, jak třeba v tom prvním videu, jak tady sedím na sedačce, že jo. Čau lidi, v dnešním díle, v tomhle díle vám řeknu. No a teďka se tam dál jakože... stádo, že klienti jsou jako stádo, že to zase mělo být jak kdyby a.k.a. vtipný, jo, ale vlastně možná tohle pochopil zase jenom lidi, kteří viděli celý to video a ví, že jsem o tom tam mluvil tak nějak nadneseně a tak dále a teď si spojí ty dvě věci. Člověk, který mě nezná, tak mu to přijde nějak vytržený z kontextu a jakoby nepochopí, co jsem tím myslel. No a teďka najednou do toho vstoupí prostě nějaký Horst Fuchs z Hornbachu. A jsou tam nějaký nářadí a teď jako s Filipem to zvládneš, jo? Jako... S Filipem to zvládneš a je tam na setinu sekundy tam vyskočí ruku na to. S Filipem to zvládneš a tam pleskne asi takhle rychle. Takhle rychle, ani to neluskne prstem. A jak si může, já dávám tady ten frame, zastavím, tak je tam ruku na to, jo? Tak to je přímo z Hornbachu, jo? A já jsem si říkal... Když jsem to střílal, tak mě to přišlo jako dobrý nápad. Já říkám, ne, nebudu to tam dávat jako moc dlouho.
protože jako to video chci pod minutu udělat, že jo, a tak. Zase, ta stejná věc, tady můžu znovu poradit. Nedělat ty věci zbytečný, jako ono, jenom je to prostě pro zábavu, má to být teda zábavný video, tak to není až tak dostatečně zábavný. A pokud to má něco prezentovat, tak já vlastně doteďka už jsem v 22. sekundě a já doteďka nevím, co vlastně ten Filip mi chce říct, jako. Mám teda odebírat videa, nebo mám se přihlásit k té jeho show, nebo mám mu napsat na Facebook, nebo mám mu napsat e-mail, ale o čem? Co mi nabízí za služby? Je to teda video o službách, nebo je to video o nějaké změti informací, že jo? Stejně tak, jako když chceme, aby ten člověk udělal nějakou akci na konci toho videa, tak je důležité se rozmyslet, jak co má být tím cílem toho videa. Co teda má udělat? Má teda vyplnit nějaký formulář, nebo má napsat e-mail, nebo mám mě kontaktovat na Facebooku a já tam říkám, napište mi e-mail, nebo mě můžete kontaktovat na Facebooku a teď najednou už tam jsou dvě formy, jak mě můžou kontaktovat, jo. To všichni mladí lidi znají, že tam jsou ty tři ikony. Jak říká můj kamarád Tomáš, všude jsou na konci ve videu takový ty tři ikony. On tomu říká tři ikony, jich může být víc, jo. A on říká, že tam je Facebook, Twitter a YouTube třeba, jo, nebo tam je zase něco jiného. Tak jdeme dál. Pokud budete mít nějaký zajímavý podnět, jak třeba něco zlepšit, nebo pokud máte nějaký téma do marketingové show, které bych měl rozebrat, tak mi to taky napište. Třeba teď už mi zase máte napsat, jo. Když máte nějaký podnět a teď prostě nějaký téma do marketingové show, tak mi to napište. Pokud to video mělo být o té marketingové show, že mi máte napsat nějaký téma, tak jsem měl udělat jedno video, který bude jenom o tom, že mi máte poslat téma do marketingové show a já jsem měl říct ty témata, o kterých je ta marketingová show. A to je marketingová strategie, psychologie, prodeje, SEO, sociální sítě. Jo? A teď vám řeknu jednu základní poučku. Největší problém v marketingu jsou kompletní služby. Nebo komplexní služby, říkejte tomu, jak chcete. To je přesně ta firma, stavební, která vám postaví dům na klíč, domluví vám prostě na další firmu, která vám postaví střechu, prostě kompletně vám to udělá, nemusíte nic dělat. No a náhodou vám to tam půjde třeba i uklidit a když už to budete jim postavit, tak vám ještě tam dá uklidovou službu, jo. Takže prostě oni to chcou všechno hodit na první stránku a chcou všechno to říct. Stejně jako já tady v tom videu. Chci všechno říct prostě. Všechny možnosti, které jako vy máte. Místo toho, abych se zaměřil na tu jednu, jo. A tady prostě už najednou jsme v polovině videa a já pořád nevím, co mám udělat, jako co teda mám udělat, jak toho Filipa, proč, jo? Jdeme dál. Dojdete i na nějaké moje školení, které pro vás připravu. Všechno najdete pod videem. Teď zase máte dojít na nějaké školení, které pro vás připravu. Jako, ano, na jednu stranu prostě chtěl jsem to všechno jakoby říct, že prostě najednou nějaké školení připravuju. A teď, tak ty je teda připravuješ, takže ještě jako žádný nemáš, no, ještě ne, tak jako, možná v době, kdy bude tohle video, už to školení bude. Jdem dál. Takže tady zase můžete přijít nějaké školení. Jo, ty fotky školení, super. Jako graficky to tam vyskáče. Není důležitý, že ti přesně, abych se dělal na obličeje těch lidí, je tam jako hojnost. Já už jsem školil hodněkrát, takže prostě jako je dobrý. Ale bylo by dobrý třeba tam hodit datum, že jo, už pozvat ty lidi. A zase je to jenom na jedno zvláštní video. Jo, tak zase chci říct všechno. Jdem dál. Všechno najdete pod videem v komentáři, anebo tady na této stránce. Jo, teďka, najdete to dole v komentáři, to je dobrý, a nebo na stránce, jo, zase prostě jako říkám, buď to tam, nebo tam, jo, zase neřeknu těm lidem, jenom na tomhle místě to všechno máte. Jednoduchý věci, navigujte ty lidi jednoduše a oni potom udělají pravděpodobně tu akci, kterou chcete, když budete jim dávat hodně na výběr, tak tu akci neudělají, jo, nebo to udělají blbě. Teďka jsem řekl, že můžete jako sledovat v komentáři anebo na webu a dám tam zsfcz. Si to ten člověk musí ještě najít v menu. Jako, teď lepší bylo, kdyby to bylo zsfcz.lomeno/školení. Jo? Stránka existuje. Tak jo, mějte se zatím, čau. A jako, co bylo jako výsledkem? Takže jako na konci bylo něco o školení ještě. A že ten člověk třeba přijde a vlastně neví kam. A tak jo, zatím čau. Tak jako úplně, jako konečná informace je, že jako nějaký Filip tady něco říkal a vlastně ještě nevím, jestli to je Filip. Dobrý, je tam logo.
ale nepředstavil se, myslím na začátku jsem se. A na konci řekne jenom mávne rukou a rychle zdrhne, jak kdyby, jo. A teď je tam taková ta disco hudba, jakože vítězství, jo. Všechno se nám povedlo. Začni s Filipem. Teď tam jsem já jako... To je dobrý, jo, že tam jsou probliknuty fotky prostě tady ze studia a to je v Praze, jak jsem přednášel na Vysoké škole ekonomické. To je to dobrý, že tam jakoby je ten proof, že to jako funguje, že to fakt dělám. A teďka najednou tam je ta ta finální obrazovka. A ta finální obrazovka najednou tam začne jak na diskotéce tam vyskakovat. Co oni si tě SEO plus web, marketing, konzultace, psychologie prode, školení a mentoring a info, zsfcz. A teď jako ta největší blbost, kterou jsi tam udělal, se si jako uvědomil až později, že tam vyskočí ikona prostě e-mailu a zacinká, jak kdyby zvonil telefon. Tak jako takhle vtipně, proč ne, jo, jako může to být klidně, jako může zvonit obálka klidně, jo, to jako možná by tam byla tak nachystaná nějaká mina, když ji otevřete, abych teda obálku, co zvoní, neotvíral. No, nebo tíká, že jo. Takže a nahoře zase začni s Filipem, s tím logem na začátku, zase používám tam font Bebas Neue, který dělám prostě na nadpisy běžně. Pokud by to mělo být do logo, tak tam používám planer, že jo, font. Je to teda jako kombinace jakýsiho nadpisu a ještě logo je předtím jako zbytečný, jo. Pokud to má být hashtag, tak to má být napsaný jako jiným písmem a dohromady ten hashtag tam hozený. Ale nepoužívat prvek z loga. Prostě ruším si tím ten brand. Najednou jsou lidi nerozhodní teda, co je teda ten brand. Je to teda zeptej se Filipa, nebo se to teďka změnilo na začni s Filipem. OK, takže teďka už jsme dokončili teda tady tenhle rozbor. Celkově to video by se mělo hodně zlepšit. Já bych se měl zlepšit. A pokud vy plánujete nějaký svoje videjko a přemýšlíte o tom, že byste si něco takového natočili taky, tak se v první řadě zamyslete nad tím cílem. Co má být cílem toho videa? Co chcete, aby ten uživatel udělal? A potom to teprve budete moct udělat dobře, jo, to videjko. Tady tohle na zkoušku dobrý, ale může být lepší. Díky za dokoukání až sem. Odebírejte moji show Zeptej se Filipa. Každý pátek je pro vás připravená show a v úterý a ve čtvrtky jsou minutovky. Co závěrem? Závěrem už jsem řekl, když přemýšlíte o videu, natočte si video. Je to superová věc. Když máte produkt, který se skládá z několika věcí, anebo prostě máte různý druhy těch produktů, zkuste to udělat na ten jeden produkt jenom. Ať to videjko má klidně 20 sekund nebo 30 sekund. To nevadí. Nesnažte se dávat moc věcí do jednoho videa, protože stejně tak jako každý zákazník je jiný a každá cílová skupina kupuje ten produkt z nějakého jiného důvodu, tak oni budou chtít vidět jenom ten jeden produkt, který si zrovna budou chtít třeba koupit. A když to připravíte, to video jenom přímo pro ně, tak je mnohem větší šance, že si ten produkt koupí, anebo že vás začnou kontaktovat kvůli tomu. Protože jednak to působí líp a nabízíte jim jednoduchou cestu k tomu, jak se dostanou k té vaší službě. A pokud oni zjistí, že ta cesta je jednoduchá, jak vy to vysvětlujete, tak tam je takový psychologický dojem, že i ten člověk, i ta spolupráce s tím člověkem bude jednoduchá. Když to bude složitý, komplikovaný a tak dále a moc změnit informací, tak je vidět, že ten člověk v tom třeba nemá jasno. Je tam prostě nedobře udělaná ta příprava na to video. Takže díky, budu se těšit další pátek. Zatím čau.